Co to má být? To jste mě pozval do parku na rande? No, to je fakt dobrý. Vzrušují vás labutě? Je to váš fetiš, nebo to bude téma dnešního rozhovoru? Myslel jsem na to, co jsi mi tuhle řekl. O mém malování. Aha. Nemohl jsem ani spát, nedalo mi to. Pak jsem to pochopil. A usnul hlubokým spánkem. Od té doby mám pokoj. Víš, co jsem pochopil? Ne. Jsi ještě kluk. Někdy vůbec nevíš, o čem to mluvíš. No to vám děkuju. Za málo. Nevytáhl si paty z Bostonu. Ne. Když se tě zeptám na umění, ocituješ mi pasáž z odborné literatury. Michelangelo. Víš toho o něm dost. O jeho díle, politických ambicích, vztahu k papeži, sexuální orientaci, o všem možném. Ale zaručeně mi neřekneš, jak to voní v Sixtinské kapli. Nikdy jsi tam nestál a nedíval se na ten překrásný strop. Nikdy. Když se tě zeptám na ženy, možná mi vyjmenuješ ty, co se ti líbí. S některými ses možná někdy vyspal. Ale nemáš ponětí, co je to probudit se vedle ženy a být opravdu šťastný. Jsi nad věcí. A když se tě zeptám na válku, tak mě odbídeš Shakespearem, že? Zas do průlomu, drazí přátelé. Ale nikdy jsi v ní nebyl. Nikdy jsi nedržel kamarádovu hlavu. A neviděl, jak lapá po dechu a prosí tě o pomoc. Zeptám se tě na lásku a odrecituješ mi sonet. Ale nikdy v životě jsi nepotkal takovou ženu, která by tě okamžitě uchvátila. Ženu, kterou Bůh stvořil jenom pro tebe, aby byla tvým strážným andělem. A nevíš, jaké je být jejím andělem. Strašně ji milovat a všechno s ní vydržet. I rakovinu. Až do konce. A nevíš, co to je spát 2 měsíce v nemocnici a držet ji za ruku. Protože doktoři ti vidí na očích, že návštěvní hodiny pro tebe neplatí. Nevíš, co je to ztráta. Protože tu poznáš jenom, když máš někoho radši než sám sebe. Ty bys těžko dokázal někoho tolik milovat. Jak tě tak sleduju, vidím, že ještě nejsi dospělý chlap. Jsi jenom namyšlený, vyukaný kluk. Jsi možná genius, to ti nikdo nebere. Nikdo tě zřejmě nemůže úplně pochopit. Ale ty máš dojem, že o mně víš všecko. Když vidíš můj obraz, hned rozpitváš celý můj život. Ty jsi sirotek, viď? Myslíš, že bych se dozvěděl, jak těžké jsi to vždycky měl? Co si myslíš a jaký jsi? Jen z Dickensova Olivera Twista? Je ten román o tobě? Já osobně kašlu na to, co jsi kde vyčet, protože se z toho nedozvím víc, než se dočtu v nějaký pitomý knize. Leda bys začal mluvit o sobě. Co jsi zač? To by mě zajímalo. Povídej. Ale ty k tomu nemáš odvahu. Bojíš se, aby ses neprozradil. Je to na tobě.